Lidi, vítám vás u nového videa, že zase natáčíme Brawl Stars. Chybíme tady už jenom troška na taru s mytikou. A pak budu mít a fakt budu mít tady, jak si vyberu, určitě Dynamajka. No budu se hledat mezi Karlem nebo Dynamajkem. Napište mi do komentářů, jestli si mám vzít Dynamajka nebo Karla. No tak, ale my můžeme jít hrát. Teď mi chybí jenom troška tady toho, abych si otevřel 1000 penízků. A můžeme jít na to. Z knockouty zapítá. Takže budeme nakoupat ještě do Unanova. Možná, jo, lidi. Tady. To je hodně nabitý tým Buzz, Edgar a Bit. Tak to je hodně dobrý. Já tam půjdu, jo, Buzze. Ty to neumíš, já půjdu s tebou. Ty to lidi spolu. To je hodně dobře zabitý. Tak to jsem mrtvej. Dobře, Edgar. Jenom Buzz a Barley. Barley je mega špatný, třeba Buzz je mega dobrý. Poté, hupagam na stání. Pojď. Dobře, Buzz. Dobře, Buzzing. Já bych hrál s tou kterou. Jako někdy se oddělal. Necháváme svět za náma, jak ležíme na pláži a já ti mažu záda, že ty tak trochu crazy, pojď zmizíme jak pána, právě zdá něco přeji si, věř mi, budeš ráda. Jsem zpěvák, víte, borci, super. A jsem i fotbal, tak jako neživím se zpěvem, nechci být zpěvákem, a umím dobře zpívat, si myslím. Taky byta, tady do mají, teďka se hodně napitý tým. Že vylepšený, jo, mají Edgara. Ještě nalevo ten nabita už je. Baby, ty jsi Windowsa. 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 Já zase dále. Nechováme se za náma. Že ty trochu crazy a já ti mažu záda. Že ty trochu crazy. Pozmizíme jak páda. Pane, tak něco přeji si, věř mi, budeš ráda. Dobře hrajeme. Dále a já ti mažu záda, že ty teď trochu crazy, pozmizíme jak páda, právě dát něco přeji si, věř mi, budeš ráda. Páda! Dobře, hrajeme, dobře. Že bych už to měl, super, nemáme, ještě potřebujeme, ještě kolem 48.
Dívej, jak pára, pamětať něco přeji si, věř mi, budeš ráda. Podívej, Edgar, hlavně Mortise jenom. A Frank, tak ty už bude hodně těžký. Mortis jako je dobrý, no. Ani až tak moc dobrý. Ne, ty voko, pacha. Tak si, to tě baví, jdeme do kapsy. Akce. Myslíme jak pára. Taky poletí s váma, Morsi, ne? Už taky. Jdeme do kapsy, světa kamarád. Mortis hodně srdeční. A ti pomůžu. Ty krása, dobře se to vydá, dobře. Dobře, start byl Mortis, ano. Teď se nebylo hodně dlouho, start player. 14 pohárků. 1000. A dobrý. Mi chybí jenom na tu taru. A to těším strašně. Strašně hlavně na toho. Na to, kde. Cordelius taky. A strašně nejvíce těším na tu Berry. Na Berry se těším. No, z Mythiku taky je hodně dobrý. Blaster. Nikola. Lily. No. Znojmo, pojďte všichni, pište do komentářů. Znojmo. Pište do komentářů Znojmo do toho. Děkujeme. Dobře, Ems. No, dobře. Špatně. Na to Franka, teda oplatit borec. To jsme dat. O, 2v1. Ty krása, nekecej. Nekucinky. Drevo aspoň, to je laker ten borec. Běž taky MZku, taky půjdu. Super, dá ten borec. Ten bude někde tady, aha, tam je byt. Super, vyhráli jsme dobře Ems. A jako to první měl přeléhat něco. Tak super. Vyhráli jsme, nebo proti bytovi. Byt už je živý byt. Potom říct druhý. Aha. Počkám ty. Vyhráli jsme pecka. Startlerem. Dal bych dej sebe běh třeba. Ale jako, jo, dobrý, taky dobrá. Ty krása věř mi troška, no prčece, že by jenom normálně byl, že by jenom 12 pohárků. 12 pohárků, že to dva vědy, nebo jedna.
Jak páně, máte hvězda něco přeji si. Opa, ty já jsem Dynamite. A Edgar. A Bit, tak to je neporazitelný tým světa. Rajdajny. Tyhle jsem Ems. To jsem nečekal, že tam je Ems. Jsi odporná. Ale tak ta Ems nás jinak přejela. Chci vrátit ty borce. A za sebou baze. Dobře. Baz versus Dynamite. Baz versus Dynamite, ok. Baz versus Dynamite. Skočí ti. A je mrtvej. Já si to sám. Pejeli to totální. Velikou bych šel do toho. Skočíme. A na toho. A Franka. Frank je mrtvý už a je Bazína. Jsem na Bazína. 3-1, ale Basa hodně drží, ale on se schovává a vůbec se nechce hrát. On jenom čeká, až prostě to udělají za něj ty borci. Je, dobře. Vyhráli jsme super. Bože, jsme dali play game. Dynamite chce, no, já taky chci. Ale on nechce. Edgar. Že bych? Tak ne. Dynamite, Edgar. To jsme jaký lakéři, my to máme znova. Ty Hugo, jsme jaký lakéři. Bude se pojmenoval Cordelius, borec. Hodně zabijíme, bomby, zabijíme. Hodně zabijíme Edgara. To je nezabitelný tým. Ani jenom někdo nechytl, si myslím. No možná jenom ta Ems teďka, možná. To vůbec nevíš, že tam je ta Frank. Ale jen taky chytl. Frank bacha. Frank je mega dobrý teď. Frank je mega. Já jsem mrtvý. No, já jsem taky mrtvá už. No, jenom vyhráváme, super. Ale byl to hodně dobrý. Jako byl to hodně nejzajímavější boj v tomto videu. Bacha, to je Ems. To je Emsík. Bacha Frank. No tak Frank. Tak jsem mrtvý už. Jsem mrtvý, protože až potřebuji healovat teď. A dobrý, jelu se. Potřebuji ještě Franka. Tady je Heilig. Ty kráso, má dobrý. Ty kráso, mě sekl. A já jsem to sekl, abych ho nějak porazil. No ale. Dobře, Cordelius teda, čekaj. A jak to je? Cordelius. Kakajícko. Marcin. A Omega Kutujuos. První já se zajímám. A co nás čeká? Pozmizíme jak pána. Máme tam něco přeji si. Jo, máme táru. Smytiku.
mytiku, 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 Dynamite, ty já. Myslíme jak pára, pana mě zdát něco prej si, jestli budeš ráda. Co myslím, jak musím dášet toto. Udná. A jo, hyperchargeka. Dynamite vyhrává, a Daryl, a nic není Daryl. Daryl, ale nemusím zkoušet, ale. Takže. Ty já jsem na ten Karl. Ne, Dynamite vyhrál. Let's go. A to jsem bratr. Takže to na Dynamite. Dynamika. Jsou taky ty, co tomu říká. Je unavený. Taky k tomu. Zase stovku. A zase musím počkat. A tak já bych tímto video ukončil. Plnice epiku. I'm a spam nebo Frank. A tak já bych ukončil toto video. Já vás zdravím a